Jo, ona se dívá tam. Holky, uvidíte to takhle. Miluško, pustu hudbu, ale nahlas. Ty chceš pustit? No tak musím se opřít o stůl asi, nebo já nevím. Dám si takhle tričko, aby to bylo trošku vidět. No, nemám si vzít náhodou bodíčko. Počkej, já ti trošku přetočím, no. Ty vole. Můžeš. Nejdete vidět. Ne, a to natočím. Hotovo. Stačí. Ještě nepokradat, ještě. Konec. Tak to jste zabilo. Prej, 100 klasů. Jako králík, když šuká, no. Ty vole. Normálně jsem Teď to umřela. 258 lidí. No, tak teď uvidíte za chvilku, jak budu lítat. Normálně jsem umřela. Natočil mi to někdo.